Tak vás zdravím u druhé lekce programu OpenShot Video Editor a jdeme zase rovnou na věc. Mám otevřený program a vidíte, že když si otevřu ten program, tak zase tady mám vlastně v úvodu na defaultě nastavený nějaký ten nepojmenovaný projekt a zase v tom obyčejném HD rozlišení. Ale my máme už z minula ten základní projekt, ten úvodní, vytvořený, takže teď stačí pouze si ho otevřít do programu. K tomu slouží tato druhá ikonka. Otevřít projekt. Teď zase podle toho, na jakém zařízení kdo pracuje, se prostě proklikám do složky, ve které jsem si ten svůj projekt uložil a tady ho vidíme. Vidíte, že vlastně on mi vytvoří soubor s koncovkou .osp, takže Beran Vladimír OpenShot úvod .osp a potom vlastně vytvoří ještě složku, do které si ukládá nějaké pracovní soubory. Tak já si vyberu teď tedy ten soubor se zkratkou OSP a dám si otevřít. A vidíte, už tady mám to Beran Vladimír, OpenShot úvod, HD 1080i 25 FPS. Tak, v tuto chvíli je tedy program připravený pro to, abych do něj načetl materiál. V různých oborech se různě nazývají ty zdrojové soubory. Ve filmařině, ve videu, ve střihu vždy hovoříme o materiálu. To znamená, máme materiál fotografický, materiál video, materiál audio a tak dále. Já jsem tady si připravil několik souborů, které jsem stáhnul ze stránek a z kanálu naší školy. A teď udělám tu věc, že je tady několik jich otevřu a vlastně načítání těch souborů do programu je velmi jednoduché. Nemusím se tady přes žádný vlastně, tady vidíte přes tu ikonu soubory projektu, bych se mohl vlastně potom proklikat do, ne vlastně to je tady přes to plus, importovat soubory, takhle, pardon, tak tady přes to importovat soubory bych se mohl proklikat do složky a ty soubory si tam označit a oni se mi sem načtou, ale daleko jednodušší je, když mám vedle programu otevřené okno, kde ty soubory jsou, prostě ten soubor vezmu a takhle ho chytím a dám ho sem. A už je tam, ano. Tak, a já sem otevřu několik souborů, kde vlastně schválně ty soubory vybírám tak, aby měly různé formáty. Takže toto by stačilo, tak já si můžu zase již opět program rozšířit. A teď tady mám připraven materiál tedy ze 4 videosouborů. Když si budu chtít ten materiál prohlédnout, tak si na to konkrétní video klepnu pravým tlačítkem a vyberu si zde příkaz náhled souboru. Tak. Takhle si mohu vlastně ten celý soubor vlastně prohlédnout, abych viděl vlastně, co v něm je. I když doporučuji jinou věc, pokud si budete sestavovat z dodaného materiálu, například právě nějaký ten koncert vašeho oddělení, tak dostanete od žáků různé soubory, tak je lepší prohlédnout si je prohlížeči VLC. Ten VLC prohlížeč je ideální v tom, že vám vlastně přehraje téměř jakýkoliv formát. Vy si ho předem prohlédnete
A vlastně na základě té prohlídky zjistíte, jestli vůbec má smysl ho importovat tady sem do toho programu a jestli vůbec má smysl se s ním teda nějakým způsobem zabývat. A ve chvíli, kdy už ty programy, kdy už ty soubory tady máte, tak samozřejmě si je prohlížíte přes toto okénko. Tak, teď se podívám tady na toho Big Benda. Tak, pustím. Tak, a vidíte jednu věc oproti tomu předchozímu, že to byl formát 16:9, poměr stran, když toto je ještě starší formát 4:3. Ano. Tak, proto jsem vlastně vybíral ty různé velikosti, abyste potom věděli, jakým způsobem s nimi pracovat. Nemám žádný hudební soubor, tak jsem tam objevil tady požár autobusu z Police nad Metují. A když na ten se podíváme, tak ho někdo natáčel mobilním telefonem a natáčel to tady formát na výšku. Tak a vidíte, že zase nějaké formáty už jsou tady šířkové. Takže třeba ten začátek byl natočený na ten výškový formát. A potom už zřejmě v dalším záběru tedy toho autora napadlo, že si ten telefon otočí. Tady by možná stálo za zmínku jedna věc. Tyto výškové formáty jsou v podstatě videozvěrstvo. Jediný smysl to možná má pro to, když vlastně se potom na ta videa díváte zase na telefonu, protože telefon zpravidla si držíte takto na výšku, takže vám vyplňuje vlastně to video celý formát té obrazovky, a nebo při publikování na sociálních sítích, tedy myslím třeba Facebook, tak tam máte nějaký sloupec a když to video je na výšku, tak vlastně vám zabírá větší plochu na té obrazovce, a takže má ten autor pocit, že toho je víc vidět. Samozřejmě tam si to můžete rozkliknout a zvětšit si to. Například Instagram už od těch výškových formátů upouští a vlastně připustil znovu podporu různých formátů. Takže video točit na výšku já považuji za nesprávné. Ale dal jsem ho sem, protože třeba takový materiál dostanete a budete s ním muset pracovat. Tak a teď se ještě podíváme tady na ten poslední. Tak a tady je další zajímavost u tohoto videa, že je čtvercového formátu prakticky, si myslím. I když on to možná tady hodně zkresluje ten no, ale vidíte to, že je zúžený ten formát. Není to dokonce ani korektní formát 4:3, ale je prostě trochu zřejmě zdeformovaný, což se někdy při publikování na těch sítích stává. Takže tady máme několik vlastně druhů formátu. To znamená, když to vezmu korektní 16:9, potom 4:3, na výšku a 4:3 lehce zdeformovaný. Teď, jak s nimi pracovat? Můžeme s nimi pracovat dvěma způsoby. Vy si můžete vlastně ten videoklip opracovat vlastně ještě předtím, než ho vložíte do časové osy, a nebo ho zpracováváte, tedy odřezáváte z něj nějaké části přímo v té časové ose. My si teď zkusíme jako první právě tu práci přímo v časové ose. Tak, vezmu první video, odtáhnu ho sem a je tady. Tak, teď zde vlastně mám ten videoklip načtený. Vidíte, využíváme plný formát vlastně toho okna 16:9, 1920x1080. A teď ho tady mám vložený v té časové ose, ale vlastně nevidím ho celý, když bych chtěl vidět až na konec, tak si tady musím posouvat tím posuvníkem. To pro tu úvodní práci není to nejlepší, tak já si zde mohu tady tím táhlem nad časovou osou měnit vlastně jakýsi zoom do té časové osy.
Takže když jakoby natahují to táhlo, tak vlastně oddalují pohled na tu časovou osu a vidím ji celou. Nebo teď dokonce i zmenšenou. Ale to brzy skončí, protože vezmu hned to druhé video. Hodím ho sem za. Tak a teď jedna věc. Když tady nad tou časovou osou, zde mám pár nástrojů, je tady taková podkovička, magnetek. Ten, když mám zapnutý, vidíte, když máte na rámeček, tak je zapnutý. Tak když já to video přistrčím k tomu předchozímu, tak ono mi tam naskočí a přimagnetuje se. A vidíte, už zase nevidím konec, tak zase budu potřebovat tady si vlastně tu časovou osu zmenšit, abych ji viděl celou a abych mohl vlastně na konec toho videa nasadit video další. Tak teď beru ten autobus, takže takhle si ho rovnou přimagnetuji. Tak zase si zmenším tu timelineu, časová osa neboli timelinea, ano. Nebo také zase v jiných programech se to pojmenovává jako sekvence. Ano. Tak a hodím si sem to poslední video. Tak, takže vlastně teď bych tady měl v podstatě už téměř 20-minutové video ze 3 vystoupení a jednoho požáru autobusu. Ale ta vystoupení zřejmě nezačínají úplně tak, že by hned začala hudba, tak já budu potřebovat si teď právě na tom provádět nějaké úpravy, tedy odstřihávat vlastně třeba začátky, případně konce. Zde tato červená linka s takovou tou kapičkou nahoře se nazývá přehrávací hlava, je to vlastně pojmenování ještě z klasického videa, kde vám pásek běžel po přehrávací hlavě. To znamená, že vlastně je to místo, kde se momentálně právě zrovna v tuto chvíli nacházíme. Proto také zase někteří střihači tomu říkají aktuální pozice, protože vlastně ona to už žádná přehrávací hlava není. Tak přehrávací hlava nebo aktuální pozice. Takže já si tu aktuální pozici dám úplně na začátek a teď si buď to mezerníkem, spustím to přehrávání. Tak. A tam jste viděli, na začátku bylo takové prostě, že ještě někdo s tou kamerou jak si pohazoval. Tak já tady touto ikonkou se dostanu úplně na začátek. Třeba tady touto ikonkou se dostanu úplně na konec. Tady touto ikonkou se momentálně, jak vidno, nedostanu nikam. Takže zatím ta na začátek, na úplný konec. A také ta zelená funguje podobně jako mezerník, že nám vlastně spustí to přehrávání. Tak. Tak bych si řekl, že třeba tady bych mohl začít. Ale pozor, když se teď podívám tady na začátek toho videa, kde mám tu aktuální pozici, tak tam vlastně skoro nic nevidím, protože jsem daleko od té časové osy. Takže v tuto chvíli si musím tu časovou osu přiblížit a podívat se na ní trochu zblízka. On ten zoom na tu časovou osu, nebo to oddálení zase naopak, se mi děje vůči té aktuální pozici. To znamená, že když mám někde tu aktuální pozici a najíždím si jakoby zoomem kamery vlastně na tu časovou osu, tak se mi ten zoom jaksi dostává do oblasti právě té aktuální pozice, nebo chcete-li přehrávací hlavy. Tak, takže teď vidím místo, kde bych potřeboval to video střihnout. Tak, teď jsem si to tady ještě takhle tady tím dolním táhylkem upravil, tak abych viděl skutečný začátek toho videa a teď tedy stříhat. Tak, máme tady sice ikonku nůžky, ale ona funguje nějak divně. Takže když budeme stříhat, tak máme tedy někde tu aktuální pozici,
A my si tady takhle na ten klip, který chceme střihnout, klepneme pravým, pozor, pravým tlačítkem myši. A teď tady máme nějaké funkce, které můžeme v tuto chvíli chtít. Teď, podívejte se. Tady máte napsáno plátek. Já to považuji za sprosté slovo v tomto případě, protože kdybych před nějakým filmařem či střihačem řekl, že používám funkci plátek, tak se mi vysměje. Plátek je ledaskde, ale tady v anglické verzi je funkce popsána jako slice, což je pravda, že automatický překladač to přeloží jako plátek v prvním případě, hned jako na prvním místě, ale také tam pak někde je jakoby rozřezat. Jo? Takže ono to je myšleno v podstatě v tom slova smyslu, že rozstřihnout ten klip, ano, rozdělit, rozřezat, rozdělit. No, takže já musím tedy říct plátek. No. A teď, když se přemístím sem na ten výběr, který mi tato funkce nabízí. Takže když nechám ponechat obě strany, tak mi to prostě rozstřihne a zůstane tam jak to, co tam chci nechat, tak to, co tam nechat nechci. Takže já se teď vrátím zpátky. Zase než používat pro tyto účely klávesové zkratky, tak je lepší používat ty ikony toho programu. Je to zde nahoře, zpět a nebo vpřed. Takže dám zpět. No a vidíte to, že ono to musím dokonce na to klepnout až několikrát, abych se dostal skutečně do té původní podoby. Takže klepnu znovu. Znovu si tady vyberu tedy ten slice. A když dám ponechat levou stranu, to teď tady nebudu předvádět, tak to, co je nalevo od té aktuální pozice, zůstane. Co je napravo od té aktuální pozice, zmizí. Ale to já nechci. Já chci, aby mi zůstalo to, co je na té pravé straně a zmizelo to, co je na té levé. Takže použiju tu spodní verzi. Ponechat pravou stranu. Tak. A je to pryč. Začínáme takto. Takže já si to... Tak, to, že to tam píplo, to si to ještě pamatovalo. No, to jsou prostě... Tak. Tak. Takže máme udělaný ten začátek. Je pravda, že najednou, když se nám prostě takhle z černé rozsvítí obraz, tak to nepůsobí příliš příjemně. Vlastně by to ani tak nemělo být a taky nám to tam trošku luplo. Tady není až tak moc nějakých editačních nástrojů na audio, ale můžeme udělat jednu věc. Klepnu pravým tlačítkem a jdu na stlumení. No, to je jak nějaký podivný překlad, ale budí stlumení. Jdu na začátek klipu a teďka vlastně tady najednou to nepřeložili, fade in nebo fade in rychlý nebo pomalý, prostě je to roztmívačka. A já tu roztmívačku mohu dát buď rychlou nebo pomalou. Takže já třeba ji dám sem na začátek, tedy rychlou. A tady vidíte, tady se mi objevily takové dva zelené body, které vlastně ukazují rozsah toho, ve kterém vlastně dochází jakoby k rozeznění toho zvuku i toho obrazu. K rozsvícení toho obrazu. Tak si to zase mohu pustit. Tak to mám upravený začátek toho klipu. Tak, teď tedy zůstanu v tom zoomu, asi zřejmě, jak to tady mám. A odjedu si na konec toho klipu. A podívám se, jak to končí. A tady už bych to v podstatě odstřihl. Někde asi tak. No. Pak vidíte, že to už, jak se tam schýbá pro tu lahve a podobně, tam asi víc nemusí. Takže skončíme to zde. Takže zase pravé tlačítko. Slice. A v tuto chvíli zde budeme ponechávat tu levou stranu a tu pravou chceme poslat pryč. Tak střihnu. Je to pryč.
A teď zase tady musíme upravit ten konec, to znamená zase mu dát zatmívačku. Na začátek máme roztmívačku, tady dáme zatmívačku. Tak opět na to klepnu, vyberu si stlumení, teď půjdu na konec klipu a dám mu dostat se na buď to rychle nebo pomalu. Takže byli jsme na začátku rychlí, tak dáme i zde rychle. Tak a vidíte zase zde to označení, ve kterém vlastně bude probíhat ta zatmívačka. A opět si to pustím. Tak, a je to. Teď si vezmu ten další klip. A s ním vlastně budu dělat to samé. Tady to máme ten, vidíte, tady je to ten korektní 4:3 formát. Čekajte, já to schválně změním ten zoom, abychom se podívali na ten druhý Big Band. Vidíte, že ten černý okraj je tady širší. Takže ten poslední klip je vlastně zdeformovaný. Takže teď u tohoto klipu zase uděláme to samé. To znamená, odstřihneme konec, odstřihneme začátek, dáme roztmívačku, dáme zatmívačku. Důležité je, hlavně tedy při těch roztmívačkách a zatmívačkách, mít označený jenom ten konkrétní klip. Protože když byste měli třeba označeno takto, tak se vám pak udělají ty roztmívačky na obou. Ano, ale my pracujeme vždy s tím konkrétním klipem, který nás zajímá. Takže když je takto červeně orámovaný, tak vlastně to je. Takže viděli jste v tuhle chvíli, jak si vlastně ten klip mohu opracovat. Tedy odstřihnout si začátek, odstřihnout si konec, udělat si tomu rozsmívačku, udělat si tomu zatmívačku. A myslím si, že pro případné opakování nebo učení se konkrétního kroku, toto úplně stačí. Takže já se s vámi zase pro tu chvíli rozloučím a odcházím.